Tak jo lidi, vítám vás u dnešního videa, mé jméno je Lukáš a jdeme si zase zahrát Brawl Stars. Jo, prostě to, co jsem hrál předtím. Ale předtím mi někdo napsal do komentářů, co mi to napsal, počkat. Ježiši, moc ti to nejde, borče. Cože, no nic. Tak jdeme hrát tak. Co máme? Ok, dobré. Jdu na to. Takže. Ale vlastně, já jsem něco zapomněl, ale nevadí. Pojď sem, Griff. Kámo, vím, že hodně lidí už, co vyšel tady ten nový, tak oni už ho všichni mají, protože bez tak to dají peníze. Jinak vůbec. Prohrali jsme. Ne, jsme prohrali. Tak nebudu hrát, ale nebudu zahrát za toho, ale zahraju si asi tolik Ems. Jo, jdeme hrát. Můj úkol je udělat prasky. Můj úkol je to ne. Tak jo. Počkej. Yes. Zabil jsem ho. A teďka myslím si, že by tady někde měl být. No, kde je? A tady je. Yes. Zabil jsem ho. Ne. Zabil. No nic, takže můj úkol by dostal tady 600 000 pointů of game a splnilo se mi to, takže toto jenom bylo tutoriál, jak to dostat. Takže čau.